Ahoj, pojďte na muziku. Nečekejte do léta, na velký festivaly. Neseďte doma, u televize. Vemte pár přátel a pojďte do klubu na muziku. Hudba je lék na všechno. V pauzách se s kámošema pobavíte. Dáte si k tomu něco dobrýho, ne jako na festiáku, kde musíte stát hodinu frontu na pivo. V klubu je všechno blízko a hlavně muzikanti. Takže když se vám jejich muzika líbí, můžete si s nima po koncertě nebo o přestávce popovídat. To se vám na festiáku pravděpodobně nepovede. Já jsem Aleš a mám v Merku už téměř 100 klubů a dalších míst, kde se hraje. A každý týden to projdu a kouknu, co bych si tak nejraději poslech, viděl, co bych poznal novýho, co bych rád viděl z toho, co už znám. Prostě vybírám ty nejzajímavější a nejlepší koncerty pro sebe, pro svý kámoše a taky hlavně pro vás. Je tady další pankulturní přehled v úterý 23. dubna v Balbínce Jaroslav Hudka, v LPčku na Palmovce indie rocková kapela Povětroň a další zajímaví muzikanti Alena Purkrápková a Vít Heřman. V kavárně Café Nůžky Papír proběhne akce nazvaná When the Saints Go Marching In a bude to večer improvizované hudby, věnované britskému saxofonistovi Georgie Eslemovi. Zúčastní se spousta zajímavých muzikantů, například Mikuláš Chadima na tenor saxofon, Jan Jirucha na trombón, Jan Fikes na piano a mnoho dalších. V klubu Vagon na Národní třídě zahrají Noises from the Swamp, svoje black country, a výborná pagan metalová kapela od Redir. No a v Modré Vopici v úterý vystoupí finská kapela Hex Vessel, hrajou takovej psychedelický lesní folk rock a předskočí je německá kapela Eirif. Středa 24. dubna a Dan Bárta na Bořislavce v klubu Artium v rámci akce Odvažte se za hudbou. V klubu Cargo Gallery Xavier dá tam Tuja Baumaxa. V klubu Kaštán vystoupí Luz van Schaik a Honza Bartošek. Luz van Schaik je zpěvačka, kytaristka, Honza Bartošek zpěvák a houslista. Hrají písničky různých žánrů a v různém jazyce. Anglicky, česky, holandsky. Můžete slyšet vlastní tvorbu, americký country, bluegrassový klasiky, irský a skotský hospodský písničky. Dále vystoupí Jakub Kořínek a Katka Misíková, kteří taky hrajou vlastní věci, ale i covery, například Led Zeppelin nebo Noru Jones. U vystřeleného voka na pražském Žižkově proběhne akce s nádherným názvem Otvírání jarních hladinek. Kromě autorského čtení a tance si můžete vychutnat kapelu Yamabushi. Píšou Alternative Industrial. Já si myslím, že to je starý dobrý underground. A v klubu Žižkov Šiška zahrají Cabrio a Hosté. Má jít o 7členné hybridní uskupení, tvořené z členů Farmers Cabrio, Sun Apollo, Purple Fox Town, Sun Drinker a Dev Platypus. Asi půjde o mírně alternativní až psychedelický jazzík. Ve čtvrtek 25. dubna jsem vás chtěl pozvat například do kasáren Karlín, ale koncert Bratří Orfů už je bohužel vyprodaný. Ale to vůbec nevadí, protože se hraje spousta další skvělý muziky. Například v Kafe v lese, jedna z nejlepších současných rockových kapel u nás, November 2nd. Skvělí muzikanti, dobře zmáknutý songy, doporučuju. Mimochodem, gratuluju, nedávno dostali Anděla, super věc. Tenhle týden jsem vybral 2 akce v klubu Kino v Černošicích. Nebojte se, Pražáci, jede to tam rychle, ze Smíchova vlakem nějakých 14 minut a klub je hned za rohem. No a ve čtvrtek 25. tam proběhne Orientácký Music Fest. Vystoupí Roztrhlej dedáč, D kabelka, výborná kapela mimochodem, a spousta dalších kapel i interpretů, akusticky, elektricky. Bude to rozhodně zajímavá akce. No a teď tu mám jeden koncert, který bych vlastně úplně původně nezařadil. Ale když jsem se o něm zmínil několika přátelům, tak většina z nich řekla, že to asi musí vidět a že půjdou. Petr Spálený, Miluše Voborníková a Apollo. Oslava 80. narozenin v divadle na Maninách. Dobře, pojďme do Kaštanu, tam to bude ještě ulítlejší. Vystoupí totiž kapela Kolna a duo Ken Genfield
a Pasi Mekele. Kolna, underground vyhřezlý bokem jak povodeň, hudba k vaření, nonsens, kde je všechno pravda, pravda, která není naše, smrt, pseudochlapství, buvol. Kapelu Kolna tvoří Hmyzák z kapely Čina nebo Bad Beefhead, Jindrák z kapely Ruce naší Dory nebo Skrytý půvab byrokracie, Konopásek z kvartetu Doktora Konopného a Honza Fikes, pianista a pazvukátor z kapel Skrytý půvab byrokracie a dalších. Kolna spojuje improvizaci s písničkou, elektroniku s rockem, etnické nástroje s věšákem na prádlo. Ken Genfield a Pasi Mekele je duo zahraničních improvizátorů, zahraničních. Už jsou to Pražáci a oscilujou někde mezi alternativou a soudobou hudbou. Další zajímavá muzika a neméně zajímavá kapela zahraje ve studiu Citadela. Pekelné koně, československá hudební formace, která se pohybuje na pomezí country, folku, bluesu a punku. Moc zajímavý koncert proběhne i v jazzklubu U malého Glena. Vystoupí Kiril Jakovlev trio. Skvělej kytarovej jazzík, ale žádný vykopávky, ale moderní muzika. Kiril Jakovlev kytara, Petr Nohavica bicí, Jan Sedlák kontrabas. No a ve vagóně na Národní třídě Znouzecnost a Budulínek. Pátek 26. dubna začneme zase v Černošickém klubu Kino. Zvu vás na koncert Davida Krause a kapely Gypsy Brothers. Můžete slyšet všechno od českýho romskýho popu přes hity Gypsy Kings až po takový ty rychlý balkánský písničky nebo čardáše. V repertoáru mají údajně i vlastní věci a dočetl jsem se, že na každém koncertě se jim podaří publikum roztančit. Takže jestli se chcete ve čtvrtek skvěle pobavit, hurá do Černošic. V LPčku na Palmovce vystoupí tři kapely. Break the Distance, Sarasota a Volá Londýn. Takže si můžete užít progresivní rock, popkulturní bizár a punk rock folk a bůh ví co ještě. Ve smíchovském klubu Eternia bude dobrý hardcore. Hlavní hvězdou večera budou němečtí hardcore punkoví Svůn z Lipska. S nima zahrajou plzeňští Hyacinth, Groovy Hardcore a Xcute Hardcore z Prahy. Koukal jsem, že Hyacinth jedou docela zajímavou šňůru po Německu a Rakousku, ale bacha, kdybyste je hledali na YouTube, tak Hyacinth Band, co tam najdete, to nejsou oni. A poslech nedoporučuju. Je to takový uřvaný radiopop, to fakt není plzeňský hardcore. Koukám, že ten čtvrtek je celý pěkně ulítlej. Ve Futurum Music Baru zahrajou Katastrofy a Čad, dvě slovenský party, Metal, Banditi a Valašky. A za rohem v jazzdoku vystoupí Chuck Wensley a The Motherfunkers. Chuck Wensley je fantastický zpěvák. Jazz, R&B, funky, zahraničí vyprodává velký sály. Tady zatím, teď v neděli večer, není vyprodaný jazzdok, ale může rychle být. A Motherfunkers, kteří ho doprovodí, jsou samí český vynikající muzikanti. Nebudu je všechny jmenovat, najděte si to na stránkách jazzdoku. Za zmínku ovšem rozhodně stojí trio vokalistek Sofia Lamošová, Doris Lamošová a Edita Makovcová. A Chuck Wensley je takovej řízek, že hned druhý den, v sobotu 27. dubna, přijde zaspívat do Malýho Glena, kde ho pravděpodobně doprovodí samý skvělí muzikanti, kteří u Glena hrajou a kteří se tam scházejí. Myslím, že v sobotu 27. jich tam budete moct potkat opravdu hodně. Připomenu, že Malý Glen je opravdu eponymní, a tudíž, jestli chcete vidět koncert, přijďte včas, nebo ještě líp, rezervujte si dopředu místo. Nicméně v sobotu je spousta dalších možností, kam zajít na muziku. Například v Davidské klubovně zahrajou kapely Brownfield, Stoner Rock a Hell Paso, Noise, Post Hardcore. Naposlouchal jsem to a zní to skvěle. V obojí. V Modrý Opici zajímavý koncert. Čtyři kapely. The Corona Lantern, Post Metal, Doom, Darkfall, Trash Death Metal z Rakouska, Neurotic Machinery, technický death metal a Asura, alternativní post-rock. V Paláci Akropolis oslaví 10 let kapela Něžná noc. To je Blanka Šrůmová a Jan Sahara Hedl. V
kapele mají zajímavý muzikanty, například na kytaru hraje Tomáš Valášek. Ve studiu Citadela v sobotu zahrajou Nebula, autorský projekt Alice Bauer a Miroslava Fiedlera. Popravdě nevím moc, co čekat, protože Alice Bauer mě pokaždý překvapí, když vytáhne z kapsy novou muziku, nový něco, čemu se věnuje a co báječně interpretuje. Nicméně jsem se dočetl, že inspirace projektu Nebula je širokospektrální. Od mikrotonální, lidové a klasické hudby Blízkého východu a Střední Asie přes jazz, blues, klasickou evropskou hudbu až po rock. Alice Bauer, zpěv a klávesy, Miroslav Fiedler, kytara, zpěv. No a kdo by si chtěl pořádně zaskákat, zahulákat si a ochutnat dobrý únětický pivo, tak nasaďte kilty a hurá na Skotsko v Úněticích. Zahrajou Foggy Dude, Curlies, Jolly Jackers a Vintage Wine. V neděli můžete jít do Balbínky a zjistit podobně jako já, že Ivo Jahelka stále hraje, nebo vyrazíte do kafé na půl cesty na pořádnej punkrockovej mejdán. Zahrají Neat Mentals z Německa, takový svižnej, čerstvej skatepunk, Concrete Lipstick, taky z Německa, punk rock, Mamba Bites ze Švýcarska. Jsou takový správný uřvaný holky. Je to rychlý, zaskáčete si a nabijou vás energií. A Instant Irony, mladí kluci z Ústí nad Orlicí. No ale pokud se vám v neděli skákat nechce, přijďte si sednout do Malostranské besedy a poslechnout si Jana Spáleného a ASPM. No, myslím, že i na tenhle týden je nabídka hodně pestrá a že si každej vyberete. Mimochodem, jestli někam půjdete, napište mi potom, jak se vám to líbilo. Budu moc rád. Jo, ještě jedna technická. Pokud tohle sledujete pouze na YouTube, může se stát, že občas některý týden to video nestihnu připravit. Nicméně punkkulturní přehled vychází každý týden a najdete ho například na Facebooku. Naklikněte si to a nic zajímavého vám už neuteče. Těším se na shledání na nějakým pěkným koncertě a jako vždycky přeju vám hezkej hudební týden. Pojďte s námi na muziky, užijem si každý den do klubu či do putiky s punkkulturním přehledem. Jak se čte platypus? A já 100 let říkám platypus, to se určitě čte jinak. Ten s tím zobákem je platypus, ne? Ten vejcorodej ploskozub. Ptakopisk. Čeho na to zpívala? Než si mě na party ve dvou. Marioneta. Jak se to jmenovalo? Já nevím. Co bych to neříkal? Ovšem s Honzou Fajksem. Což znamená, že tam určitě uslyšíte spoustu hejblátek, pazvukátek, smyčkátorů a různých dalších dipididuátů, který Honza mistrně ovládá. To je všechno, říkat nemusím víc, ne?